Ale ove zohli, kurvy, a
zahněvalo. No, ale myslím, že to velký výtah lidí nepůjde. No, to došlo. A můžeme se ještě někdy líbit, že tu mám hrát, ale to mít i k nám? Neopováš se, teraz už masky. Keď bol malý, trbol z okna a dali mu na tú dieru v hlave platinu.